Práce, že dostal jsem nabídku z Plzně, která hraje Evropskou ligu, hraje o titul, takže jedná se tam vyloženě o tu sportovní stránku a bylo to hodně těžké rozhodování. Nakonec jsem se rozhodnul tu nabídku přijmout, protože přece jenom takováhle nabídka už se nemusí opakovat, takže já doufám, že mi to v Plzni vyjde jak sportovně a tady v hlavě se liga zachrání bez problémů, takže doufám, že to všechno dopadne dobře. Tak dozvěděl jsem se to vlastně, já nevím, je to hodinu zpátky, možná ani ne, takže byla vlastně, chyběla ta dohoda nebo ta smlouva o tom, že vlastně bych mohl v Plzni nastoupit, takže nepočítal jsem s tím už. A když jste se rozhodl, že tu nabídku v Plzni o tu šanci vezmete? Tak ono to jednání bylo docela dlouhý, bylo to, já nevím, ještě před Vánocema, už se začínalo jednat, takže já jsem měl dost času na to si to promyslet a když ta nabídka přišla, tak jsem na ní kejl. Prosím, další otázky. Já bych se zeptal na to podzimní zranění, v jakým stavu to je, jestli můžete už 100% nastoupit do té přípravy. Tak do přípravy můžu jít 100%. Teď vlastně měl jsem ještě nějaký úlevy z běhání, to jsem měl, abych to nějak nepřetížil teď zbytečně v tom volnu. Ale teď musím říct, že jsem na 100% nachystaný na tu zimní přípravu. Další otázky? Už máte jasno o podobě smlouvy, jak dlouhá by měla být, případně? Já bych tady to nerad komentoval, protože nebo jsme tak domluvení, že teď vlastně tady ta tisková konference se bude týkat vlastně i hlavy a toho odchodu, já nevím těch důvodů, co to, takže pozdět si nepřál, abych tady to nějak komentoval, takže se omlouvám, ale tady to nebudu komentovat. Každopádně, když jsme spolu dělali rozhovor na posled, tak jste říkal, že na vašich podzimních brankách má velký vliv přítelkyně, budete si jí brát sebou, nebo? Určitě jsme domluveni tak, že by šla se mnou. Bylo to rozhodnutí těžký? Co si všechno zohlednil? Tak samozřejmě bylo to hodně těžký, přece jenom v hlavě jsem vyrůstal, ten klub mi dal hodně, je to pro mě srdcová záležitost. Myslím si, že kdyby to byl nějaký jiný klub než ta Plzeň zrovna, tak bych to asi nepřijmul, ale ta Plzeň je pro mě takový lákadlo a taková výzva, že prostě jsem nebo pro mě to nebylo možnost odmítnout. Uvítal jsi ten přístup vedení klubu, který, řekněme, v tom směru ti dalo tu konečnou volbu? Tak za to jsem hrozně šťastný a jenom se zase ukázalo to, jak to tady v hlavě funguje, nikdo tady nikoho nedrží. Opravdu to rozhodnutí bylo jenom na mě a když já jsem se rozhodl, že bych do té Plzně chtěl jít, tak vlastně ta domluva byla už potom už jenom mezi klubama, takže žádný přemlouvání nebo nějaký bránění mi nebylo, takže za to jsem rád. Měl jste možnost dohořit i třeba s trenérem Vrbou, říkali jste si, co od vás čeká? Mluvil jsem s panem Vrbou jenom krátce a myslím si, že se potkáme zítra. Tak se ještě zeptal, ono se spekulovalo o zájmu Sparty, bylo to nějaký převeřer, objevil jsem se konkrétně, nebo to byly jenom spekulace? To byly spíš jenom spekulace, opravdu jednali jsme jenom s touto zemí. Další otázky? Hodně se vám mluvilo kolem ten tlak kolem a vůbec v médiích se pořád objevovalo, jo, ne, tak jestli... Tak nevím, jestli se mi uleví, ale jsem rád, že už to je za mnou a že mám tady tu otázku vyřešenou. Ptát se asi, jak budeš vzpomínat na Jihlavu a co bys popřál Jihlavě do dalších sezon a let, je asi zbytečné. Tak samozřejmě já bych chtěl říct si to, že bych se do Jihlavy jednou rád vrátil. Ať už prostě je to, já nevím, za 5, za 8 let, může to být dřív, může to být díl, ale určitě bych se tady semka chtěl jednou vrátit, protože tady opravdu Jihlavu mám rád a tenhle ten klub mě tady vychoval pro ten velký fotbal, takže já budu Jihlavě vždycky vděčný a vždycky na ní budu rád vzpomínat a přát jenom to nejlepší.